Tak. Já natáčím včerejší naše návštěvu. Přilídlo k nám sršeň. A dnes už má po všem. A tady jsem udělala už pěkně na ozdobu, na památku budu mít. Tak. Takhle je to krásný. No, dívat. Já, to je krása. Ale už mě nebodne. Já ji nechám na památku. Takže nedá se nic dělat. Má to za sebou. Margita Stehlíková. Mějte se krásně. Jen si na to podívejte. Už to má tady pěkně krabici odpočinek.